Já mám dneska na něco chuť. A, už to mám! Takže... Čusky, husky, a já vás vidím u tohleto videa. A dnešní video bude... Megalízátko. Megalízátko. Tada! Tohleto megalízátko se budeme rozbalovat. Jo, dosíme. A nakonec je moc malý, takže se to zkusím ještě něčím podepřít. Už jsem na to přišla. Jde to takhle. Takže, možná si tady můžu takhle semka. Takže, jdeme na to. A nebojuje. Nějaký papírek. Tak, to si jenom podívám. A to vlastně nic zajímavého. A teďka jdeme na samotné lízátko. Mňam. Takže mňam. Ježiš, tam nejde. Hustý. Vypadá to jako dost zvláštně, je tam tohle. To je prvým. Já se... Lízátka! Měňám. Takže tady mám nějaký červený. Potom nějaký růžovělý. Nějaký oranžový tady máme dvě. Potom tady máme nějaký dvě světle růžový. A dvě žlutý. A jedno mega červený. A to není ani. To je hustý, to se nechám. Tak. Nádhera. Takže jako... Co padáš? Už mám něco k mrzce. Jaký si jako první rozbalíme? Já nic. Tak když tak nebudu. Všechno lítá, co peří má lízátko lítá. Tady je to druhý. Takže když tak na to koukám, tak si asi vezmu to oranžový. To už není jednoduchý, jako to bylo to velký. Nemám na to nervy. Tak. Takhle se to správně dělá. Tada, to máte hotové lízátko. Mňam, mňam. Fakt dobrý. Mňom. Mňom. Včera popcorn je stalý zátko. Já si to schovám do toho. Hustý. Kde je to druhý světle růžový? To
tady. Tak jako upřímně jich je tam dost. Tak. No to zavřeme. Nejde mi to narovat. No já už to chápu, že to musíte narovat do tohohle. Tak. To vypadá jako houpačka. Tada. No a. To by bylo do tohoto videa vše. Doufám, že se vám líbilo. Můžete zanechat like, odběr, koment a zatím čusky, busky, autobusky. Hej, chceš si mě dát? Jo, pojď sem. Ha ha. Let me see that code.